Dobrý den, dámy a pánové. Dneska uvidíte, jak si postavíme něco mimořádného. Dokončíme naší úplně jedinečnou base. Hlavně hlídej tu ovci, jestli ještě můžeš najít. Já ji nehledám. Já ji nechci hlídat. Já mám už 7 a 3. To je hodně. Já jdu do bejsky. Já jdu také do bejsky. Já jsem se tady ztratil. Dog. Jo, máš. Ale já mám možná. Tak jdi si. Já jsem se ho ochočil. Co? Já už jsem chtěl. Ale ty jsi pozorný. Počkej, mám kosti. Sedni. No páda, zpívá se a já nevím, kde je bejska. A ještě tě hodí pes. Vašku, nesmíš ho to. Já vím, já jsem... Běž do vody. Tam nemůže. No, jako může, ale můžu tě tak najít. Jo, tamhle si. Můžeš mi dát tu kost? Já už jsem ji vypoceloval. Ty. A ještě jde po tobě zombík. Já tady zůstám. To pejska. Je. To je ale prostě milý pejsek. To jsi mi to. Bye! Já si tady jsem na tom pustůvku, kamarin. Já jsem ho zabil. Potřeboval jsem to. Jak by na mě nepřestal být nazlobený. A vypadalo z toho něco? Jo, jenom nějaký expíčka. Nic moc. Žádný maso. Ale to nevadí. Ale škoda, že nemám to. Jsme neměli víc kostí. Co? Já nemám na kosty. No ale aspoň že je ten zkoušení. Kde jsi? Na tom kamenu Dobrý. já jsem ti říkal. Já plavu k pejsce, můžeš tam taky plavat? Ale já nevím, kudy to je. To je fakt, to jako to musím zase hledat. Mám.
A kde je ten kamenný ostrůvek? Jo, potřebuju popsat. Že já ho nemůžu najít. Já jsem tady, jak byl ten pes. A já jsem úplně nikde jinde. Co? Já jsem tam do vody. Tak a ty kudy? No, vybav nahoru. A až uvidíš tam. A tam najdeš nějaký kamenný ostrůvek. Nebo kde jsem? Tam, kde jsi byl. Tam, kde byl ten pes, jo. Tam, kde byl ten pes. Jak to? Jak mě... Tak a ty nemáš postavu. A ani ty nůžky. To je fakt blbý. Jo, ty jsi byl tam. Ještě po moje věci. Jo, já tam jdu. Okamžitě potřebuješ ty věci, že jo? Jinak nemůžeš přespat. A já mám červenou. Možná mi ještě nevyroste. Jenom ta malá vyroste. Já se potřebuju nažrat. Já jsem tam měl i jídlo. Já potřebuju vypéct ty steak. Jinak jsem bez jídla. Neboj. Pojď sem zatím. Ne, ale já jsem právě šel do pečky. To je jak. Ten nevím, kde to je. A mám to ven. Nemám nůžky. To je nějaký bělý. Ty jsi asi neměl. Já jsem měl nůžky. A kde to dá? Tady to jsou moje. Neříkej, že se nespavne. Ne, už je vidím. Tady byly. Stačilo jít trošku dál. Tady to je tvoje a tady to je moje. Tak on už já jsem měl 2 a 3. Zombie mimino. Já potřebuju se najíst. Tak. Teď tohle a vypéct. Co jsem to chtěl? Vypéct. Co jsem chtěl vypéct? Co ještě mám na vypéct? Jo. Dobrý den, dámy a pánové. Dneska budeme potřebovat vaší pomoc. Protože se potřebujeme dosáhnout 1 000 000 odběratelů, takže neváhejte a také lajku a dejte like. Budeme za to moc rádi a tohle je všechno, co vám řeknu. 2 zombíci najednou? Mám ti pomoct? No, nevíš, kudy to je. Vím. Tohle.
Vyspíme se, jo, až k tobě přijdu. Mám tady nějaký uhlí vezmu, abych měl jistotu. Už mám. No to ke všemu se začalo píšet. Mám dobrý, ne? A já už potřebuji jenom 2 ty. Tak. To ještě vezmu věc. Tady. Jo, tak tam už ji vidím. Vidíš? Díváš se na špatnou stranu, tady. Já potřebuji ještě sebe. Právě svítá. Ještě ciplenky. Já potřebuji ještě ciplenky. Aha, tam. No a ještě ke všemu zombí, to teda je. No, tady máš postel, vyspí se. Co? Tu jde? Jo. Fakt? Ještě není to. Tak už jsem se vyspal, už je ráno. No, já to Jdem zpátky do bejsky. ne, já potřebuji si našetřit na Česku a na oči. Já už mám na Česku. A dokonce už máme Česku. Ale já potřebuji, víš co? Co? 6 rokta. 12. To je tak 6 auta. Já už mám luk a dokonce umím střílet, koukej. Teď tam ještě uložím nějaký vytečený věci. Jestli mám si ušetřit, nebo si mám udělat tohle. Rozi, co si rozumíš? Pozor, jde po tobě creeper. Já jsem to věděl. On ty díl se rozhodl. Tu jedinu udělal jeden creeper. Kde? Tam u ostrovy. Taky, že se nezlomím. Jdu těžit. Teďka se to můžu udělat.
Je úplně žírna, viď? Víš, že já tu hlínu už můžu převozit. Fakt? Jak převozit? Já mám totiž tu loďku s čestkou. Tak sem dám 13 hlíny a můžeme vyhozit. Sypou to, teďka dát 6 a máme tady to ještě nechám. Yep. Už konečně přestane pršet. Třináct, 14, 15, 16, 17, 17, 18, 19. Hotovo. Tak co jdem dělat to růz? Nekoukej se do té cesty, protože tady je jenom žiraf. Ne, já jsem vyhodil můj kempář. To je. Já potřebuji žáza. Já potřebuji jenom 2. Tady už byl tady to dřeva. A tady dám místo toho dřeva, dám sklo. Tak, tady bude jakoby přijíždět prostě. To je škoda. Co? Potřebujeme hodně železa, viď? No to, aby jsme ho vykraftili. Takže kraftí ho poprosím. Tady jsem je zásadní.
Tak. Já jsem místo toho jsem dal sklo. Taky už uděláme konečně. Taky už uděláme konečně střechu. Můžem. Já jenom potřebuji seho. Já taky, ale já už nemůžu sprintovat. To už nemůžu sprintovat. Jo. A se dělá vlastně sprint. Dvoma. Takhle. Koukej se na moje. Koukej, jak to mačkám. Tak. Ale nespíš do ničeho narazit, to akorát tě zpomalí, víš. Vidíš? Toto je strašně nebojím sprint. Ale já to budu šetřit. Aby jsem pak nemohla sprint. Stejně bude sprintovat. Stejně, když nebudeš sprintovat, tak si to akorát zhoršuješ. Jo. No, protože to... Budeme potřebovat to přemístit, takže... Pozor, teď něco... Co děláš? Co já? No ty jsi mi s tím pecem jsme si dal uhlík, já jsem to musel zradit. Vejde se ti to neuhlík. Ale já nemám žádný nůžky, kompletně. Žádný. Tak. A jdem, koukej. Bum, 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 Jo, jak bum, jsem bum, uzvolnej. Pezíka a pezíka. bum, bum, bum. Ahoj, pezíčko, ne. To si koukni se na mě. Já žiju to jenom pezíčko. Koukej. Ty máš šest těch vypečených a já žádný. Ne, koukej. 6 vypečených já zamyslím. No tak jo, takové. Takže to. Thank you very much. Já si to sem domím na nůžky a nebo na Ty už máš tady, jo. A můžeš mi dát jedno železo, prosím, já ho budu potřebovat. na co? Na krumpáč. Fakt. Jo. A to pak nebudu mít na nůžky. Já potřebuju jedno jediný. Co jsem to... Jo, já vím. Já potřebuju.
Tady máš aspoň nějaký kamenný krumpáč, jestli nemáš. Teda ten kamenný meč. Tady máš. To já jsem neměl. Tak no, tady máš. Já už mám stejně lepší. Co jsem to chtěl? A já teďka konečně. A já mám konečně. Lepší sál. Bum. A jo, mimochodem, já už jsem udělal tu spawnovací místnost. Kde? Tady. Fakt? A zatím se tam někdo spawnul, koukej. Běm. Tady je jeden skutek. Dej mi ho. Haha. Ha. Kick. Las. Wow. Minco. iPhone. Elko. No más. Exo, Já už mám druhý stejčka. Naschledanou, dámy a pánové, a přeju vám hezky. Naschledanou, dámy a pánové, a uvidíme se u dalšího videa.